Díky za pomoc, s utišením. Vítám vás tady. Ahoj, jak se máte? Dobrý. Nazdar, já jsem Tomáš, jsem z improvizační skupiny Vyšíváme s Martou. Co vás dneska čeká? Jo, to vám teď uvedu, aby jsme s tím byli tak nějak smířený, co se všechno stane. My budeme pro vás hrát improvizační divadlo. Dokážete si něco pod tím představit? Má někdo nějakou ideu? Jo, přesně, o tomhle to dost je, jo, protože jakmile jakoby potřebujeme komunikovat s váma, jo, všechny jakoby různý záležitosti, co my budeme dělat, tak budou hodně vycházet od vás. Budeme od vás chtít témata, budeme od vás chtít třeba prostředí, kde se budeme pohybovat, jo, takže právě potřebuju s váma navázat nějakou komunikaci. Takže nepřipravený divadelní projev, co se pod tím představíte? Budeme tady blbnout na vaše témata, jo, to je zhruba tak. Osvědčil se nám docela model, vy dáte téma, my vám něco zahrajeme, vy zatleskáte, jo, je to jednoduchý systém. Tak, co dodat, budeme hrát tak dlouho, jak vás to bude bavit a uvidíme co všechno vy uvidíte. Bude to hodně záležet právě na tom, co nám dáte za téma. Skupina je nás víc, čekají tam dole a oni čekají právě na takový jako vřelý přivítání publika, jo? Takže jako by to chtělo, abych vás trochu rozehřál, trochu, abyste vlastně mohli pěkně přivítat a abyste byli už i vy rozcvičení na to přímo právě vidět nějakou takovouhle divadelní show. Takže jak bychom začali? Zkusme si, já půjdu takhle trochu blíž k vám. Představme si, že začíná vesmír, jo? Začneme úplně od začátku, jo? A zkusme dělat takový jako různý zvuky, aby jsme doprovodili právě takovýhle start takového ohromného díla, jo? Takže začíná vesmír. Co bylo na začátku vesmíru? Nic. Nic? Když tam bylo nic? A pak se říká, že bylo co? Velký třesk. Takže zkusme udělat velký třesk. 3, 2, 1. Teda nevím, jestli stejně toho by začal vesmír, no to bylo takový všouknutí. Pojďme zkusit ještě něco, můžete třeba jako dupnout nebo cokoliv, jo? 3, 2, 1. Dobře, tak nejme to, že nastartoval vesmír, jo? Jedeme vesmírem, teďko se to tam tak jako točí. OK, přeskočíme až na Zemi, jo? Kde se najednou začaly tvořit oceány, jo? Tak zkusme naladit takovou atmosféru oceánu. Pojďte, co se děje u oceánu. Byli jste u oceánu někdy? Jste jste nějakou vlnu nebo šplouk? Tak zkusme vlnu třeba, jako, jak se dělá na stadionu. Ano, už vidím, tamhle vlna nádherně zamířeny, skvěle spolupracují, chválíme jich vlny. Zbytek, no, dobře, tak dejme tomu, že z takového klidného oceánu, protože moc lidí se nevlnilo, vylezly první tvorové a teď se to tam začalo míhat, nějaký první rostliny. Zkusme si prales, jo, prostě takový ten, co je všechno v pralese, pojďte do toho. Jo, správně, poznal jsem. Máme tam ještě něco? Dobrý. Já si myslím, že to tak nějak jako zvládáme. Dobře, tak přesuneme se až do nynější podoby civilizace, což znamená, že jsme zastavili, co šlo v podstatě betonem, asfaltem a tak. Takže zkusme si takovou pěknou dálnici, jo? Takovou tu dobrou. Zkusme německou dálnici, schválně si poznáme, jak se potom bude lišit od Česka. Zkusme německou dálnici nazvučit. Tak správně, a teď nechci se poznat o to českou dálnici. Naopak česká dálnice, jo. Jo. Věří se to železní
pohlednici trochu. Tak, myslím si, že teď vidím, že máme dostatečně inteligentní publikum, pro který můžeme hrát. Jo. Dokážete si představit prostě většinu prostředí, ve kterých se máme pohybovat, což je správný. Jo. Tady to byl vlastně takový test inteligence, jo. Podle toho my vždycky upravujeme level těch improvizací. Můžeme začít něco jako tohle tapíst prostě. A... Jo, takže fajn, že jsme si to vyjasnili na teď. Už bychom mohli pomalu přivítat ty jednotlivý hráče, herce. Hele, my se jmenujeme Vyšíváme s Martou, jo, tak zkuste se mnou zavolat jako Marto, jo. 3, 2, 1. Marto! 3, 2, 1. Marto! Tak, pojďme na ještě. Petr! Tak, trochu se protáhněte, pánové, dámy, protáhněte se. Jo, když má člověk text, tak je to jednoduchý, jo. Často třeba ví, jo, tak takom budu půl hodiny stát, nemusím se protáhnout, ale oni teďko nevědí, jo, nevědí, jestli poběží maraton, nebo jestli budou předsedat soudní síni, takže se potřebují protáhnout. Tak, prosím vás, prosím vás.